Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Buddha Spirit. A tady v tomto pořadu se podíváme, čím máme produchovnit svůj svět. K tomu použiju karty jak nahoře, tak dole, které jsou k dostání na The Game Crafter. Odkaz je v popisku videa. No a já si už tady kartičky vytáhnu. Všechny, pokud možno. A podíváme se na to, co ovlivňuje naši skutečnost. Budu chvilinku míchat. Doufám, že se vám daří dobře. Že se snažíte uvádět věci do souladu podle toho, jak vám to chodí. Tak. A máme tady kartu jezera. Takže jezero. A princip nahoře strmé břehy. Princip dole zárodek, syntéza je sestup ducha do hmoty a výsledkem je ono jezero. Tak, zkuste se na to nejdřív vy sami naladit. Co vám k tomu chodí? No, strmé břehy. Řekněme, když je to princip nahoře, tak se po nás v tuto chvíli chce o něco více pozornosti, o něco více dívání se pod nohy, protože jdeme po těch strmých březích, po kterých my můžeme jednoduše uklouznout a můžeme těmi strmými břehy spadnout dolů, což se nám určitě nechce. Ale nahoře vědí, že bychom si o sobě mysleli zřejmě trochu moc. Asi bychom měli svoji situaci na háku, kdybychom nešli po strmých březích, ale šli bychom po rovině nebo nějakým příjemným údolím. Teď tady máme mít na vědomí možnost pádu. A tím, že tam budu mít to vědomí, že se může cokoliv stát v kteroukoliv chvíli, tak ve mně se něco rodí. Nějaký nový nápad. Možná jak jinak by to ještě šlo udělat, jak jinak bych se mohl k té věci postavit. Protože ten zárodek je princip dole, to se chce po mně, abych já žil. Možná ten zárodek představuje mé nutné kroky. Nemohu v tuto chvíli dělat jinak, než dávat základ novým věcem. A už je to zárodek, už to není oplodnění. Takže to není, že musím nutně hledat nové věci, ale ty věci, kterým jsem ten základ dal, potřebuju opečovávat. Potřebuju jim věnovat pozornost. Důslednou. Protože jsem si vědomý těch strmých břehů. A když tyto dva principy budeme žít a mít na vědomí, tak duch sestoupí do hmoty. Trošku, když o tom teď hovořím, mi to tady skutečně říká, že někdo se snaží o početí, možná už i počal. A teď je tam potřeba vytvořit prostor, aby
duch mohl vstoupit do hmoty, aby se duše taky mohla cítit dobře. Nicméně, když odstoupím od tohoto zjednodušeného vhledu, tak i do věcí, které se snažím tvořit, může vstoupit duch a může ty věci dát do pohybu. Můžete si to představit jako traktor, který stojí v poli, který nemá benzín, nebo bůh ví na co, traktor jezdí, možná na naftu, já nevím. A teď ten duch je to, co pohání ten traktor. Bude to tedy někdo, kdo přijde a naleje do nádrže, aby se ten traktor mohl rozjet. Ale vy nebudete ti, kteří přinesou to palivo. To udělá ten duch. Ten duch se stoupí do hmoty. A proč jezero? Proč je výsledkem jezero? Když se podíváte pozorně na tu kartu, uvidíte jezero z hůry, jako kdybyste padali padákem a viděli pod sebou to jezero. V celé své velikosti i s těmi menšími jezírky okolo. Takže vidíte, že ta skutečnost je mnohem větší, širší a jsou u toho jezera i další jezírka, o kterých z té lidské perspektivy možná nevíte, pokud nemáte zrovna teda na telefonu spuštěné Google mapy. Ale zdá se, že když duch oplodní vaše plány, vaše zárodky, tak může vzniknout víc příležitostí, víc těch jezer. Může to být krásnější, než jste si původně představovali. A jezero jako takové je i docela silná meditační energie. Nemluvím teď o normálním jezeře, ale o tom jezeře v této kartě. Že mě vede hodně do meditace. A v té meditaci získávám sílu, je tam poměrně dost žluté barvy. Hodně takové té pronikající žluté barvy. A je tam ten trojúhelník, který představuje sestup ducha do hmoty. Já se na to ještě ladím. Přijde mi takhle, že to je v pořádku, že teď už není potřeba víc k tomu dodávat. Teď je otázka, jak vy to dáte do praxe. A jestli naleznete všechny ty oblasti, které byste měli teď opečovávat víc svojí pozorností, věnovat jim ten čas a mít na zřeteli všechno, co se může stát. Trochu mi to připomíná můj výlet teď s tatínkem a jeho přítelkyní na hory. Kdy jsme putovali po Krkonoších a já jsem si uvědomoval, co všechno mi pro pohodovou příští cestu chybí. Uvědomoval jsem si ty strmé břehy. Ve smyslu, byla by ta cesta pohodovější, kdybych měl ku příkladu jiné boty. Teď to zní možná, že to zjednodušu nebo zlehču, ale každý z nás žije svůj univerzální život, svůj vlastní příběh, ve kterém skutečně ty strmé břehy mohou představovat i takovéhle maličkosti. Tak se zkuste porozhlédnout, co by vám ten život zjednodušilo. A to je to samé, co jsou ty strmé břehy. Je to ta otázka, co by mi zjednodušilo život, co by mi zjednodušilo situaci. A protože je tu síla, tak jsou to právě ty momenty, kdy jsem nastekaný nebo kdy jsem nespokojený s tím, jak věci jsou. Ale já mám odpovědnost, abych si odpověděl na tu otázku, co bych měl udělat příště jinak, aby se toto neopakovalo. No a pak duch se stoupí a vy dostanete svoji odpověď. Tak jo, takhle to nechám a budu se těšit na vás příště. Mějte se krásně.
Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.